Děkuju Pánu Bohu za tady tu příležitost. Já jsem se dneska rozhodl a nahrává tomu i to téma, který studujeme tady to čtvrtletí. Rozhodl jsem se, že se s váma podělím o to, jakým způsobem mě vlastně Pán Bůh našel, jak zasáhl do mýho života. A pokusím se teda zavzpomínat na ty situace, kdy jsem se s ním setkal. Apoštol Jan píše ve svém prvním listě, co bylo od počátku, co jsme slyšeli, co jsme na vlastní oči viděli, na co jsme hleděli, čeho se naše ruce dotýkaly, to zvěstujeme. Slovo života. Ten život byl zjeven, my jsme jej viděli. Svědčíme o něm a zvěstujeme vám život věčný, který byl u Otce a nám byl zjeven. Co jsme viděli a slyšeli, zvěstujeme i vám, abyste se spolu s námi podíleli na společenství, které máme s Otcem a s jeho Synem Ježíšem Kristem. To píšeme, aby naše radost byla úplná. A toto je zvěst, kterou jsme od něj slyšeli a vám ji oznamujeme, že Bůh je světlo a není v něm nejmenší tmy. My se tady celkem dobře známe, takže já nevím, nakolik mám připomínat svoji minulost. Možná v souvislosti tady toho příběhu stojí za zmínku, že jsem vyrostl v podstatě v úplně ateistické rodině. Kromě toho, že babička nás jako děcka na Mikuláše nebo na Vánoce brala do kostela, což pro nás nebyla vždycky úplně příjemná zkušenost, protože na mě ten kostel vždycky působil takovým svíravým dojmem. Nevím proč, ale rodiče samozřejmě byli taková ta generace, kdy už se víra v Boha nenosila, kdy jim i nám bylo dostatečně vysvětleno a dokázáno, že Pána Boha nepotřebujeme a že věda už všechno dokázala, a s tímhletím já jsem žil. Ono to tak bývá a dost často, že když úplně nevěřící lidé uvěří, nevím, jestli jste si toho všimli, tak dost často je to spojeno s tím, že ti lidé se dostanou do nějakého obrovského problému. A nebo mají nějaký strašný trápení, anebo hroznou těžkost, která je zastaví a pak nějak do toho Bůh zasáhne. Já teda musím říct, že u mě to byl úplně opačný případ. Já jsem vyrostl na vesnici, tam jsme měli všechno, co jsme potřebovali a už v poměrně mladém věku protože jsem vyrostl hnedka pod skalama, tak jsem se dostal k tomu, že jednoho dne jsme prostě uřízli mamce prádelní šňůru na zahradě a prostě, jak jsme tam viděli ty horolezce, tak jsme prostě šli na to a lozili jsme po těch skalách a měl jsem to štěstí, že si mě tam všimnul jeden horolezec, možná, že nám i zachránil život, protože tím naším jištěním bychom se tak mohli zmrzačit, se nás ujal a já jsem se dostal do party horolezců, do horolezeckého oddílu a vlastně v tom věku, kdy mi bylo, 11, 12, 13, pak přišla prostě puberta, tak já v tomhletom věku jsem vlastně s touhletou partou horolezců jezdil po horách, po skalách a prostě strašně to pro mě znamenalo, protože to byli velcí dospělí chlapi a oni nás jako děcka vzali mezi sebe, my jsme jim mohli tykat a cítili jsme se jako jedni z nich. Takový, to pro nás byli úplní idoly. A mě to teda uchvátilo, že natolik, že já jsem úplně žil pro ty skály, pro ty hory
a vlastně jsem žil úplně šťastný a spokojený život a zdánlivě mi vlastně ani nic nechybělo. Ale musím říct, že to možná nebylo vidět a já jsem byl člověk, který tak nějak vnitřně byl přemýšlivý a mě jsem tam trápily nějaké věci, jako na světě, proč se ty různé věci tak dějí. A vlastně jsem nechápal, proč jsou lidi zlí. To byla jedna věc, protože mi to přišlo, že to je strašně zbytečný. A když jsem narážel na takový, že jo, na internátě a tak, na takový různý projevy, tak jsem se nikdy nějak až tak výrazně neprojevoval, tak někdy jsem měl pocit, možná, že nejsem až tak špatný člověk. Ale já vám musím říct, že tohleto vyprávění je především vyprávění ne o tom, jaký já jsem dobrý člověk, je to především vyprávění o mých selháních, ale o úžasné boží lásce a věrnosti. Jeden takovej zážitek vám řeknu, který jsem zažil na internátě z té doby, kdy jsem si připadal celkem v pohodě. Já jsem měl spolužáka, Marek si ho možná trochu bude jmenovat, jmenoval se Karel Pavlík. Byl takovej zvláštní kluk. A víte, v těch internátech a na vojně to tak bývá, že se občas najde takový v úvozovkách slabší kus, na kterého se všichni zaměří a udělají si z něho takový výsměch, nebo on se nedokáže tolik bránit, že? A Karel byl prostě normální kluk, ale on měl takový zvyk, že on se vždycky zasnil a často byl přistižen při tom, jak sedí a hledí do blba. Jo? A on přitom opravdu tak jako zíral a měli takový přitom šklep, jo? A oni se mu všichni jako tady za to posmívali. Jo? On byl takovej, že on se nekontroloval a pak prostě se třeba různě posmíval. A všichni se mu vysmívali. A mě to mrzelo. A já jsem se s ním tak jako trošku víc kamarádil, chodili jsme spolu, já jsem chodil na skály, on chodil se mnou. Jo, a měl jsem možná takový pocit, že jsem trochu lepší než ti ostatní, co se mu smějou. Ale víte, jak to v společenství bývá, prostě, že jo, člověk chce nějak zapadnout do toho kolektivu a jednou ve třídě takhle byla dobrá nálada a všichni se smáli a se zaměřili na toho Karla, jo, a já prostě jsem se nechal strhnout a prostě jsem se přidal k ním. A řekl jsem něco, čím jsem vlastně toho Karla jako zesměšnil před celou třídou, aniž bych si to v té chvíli jako uvědomil. Ten den se stalo, že Karel šel k tabuli, tak jak tady vidíte tu tabuli před sebou, a na tu tabuli napsal: zjistil jsem, že mezi vás nepatřím. A jak měl tu průpisku, kterou psal, tak si tady nakreslil, kde si podřeže žíly. Mě to strašně zasáhlo, protože v té chvíli jsem se zase zatřásl sám před sebou. Že jsem si uvědomil, že já jsem mu ublížil mnohem víc, než všichni ti ostatní. Protože on mě považoval za toho kamaráda, který ho nezradí. On si naštěstí ty žíly nepodřezal a já jsem se mu samozřejmě omluvil. Ale tenkrát jsem se přistihl, že vlastně ani nevím, co ve mně dřímá. A bylo to taková vnitřní myšlenka, která mě pak nějak prostě provázela a ten pocit, pomohlo mi to vyléčit mě z toho pocitu, že já jsem ten lepší člověk než ti ostatní. Tak to jenom tak. Ale jinak jsem žil teda, jak říkám, šťastný, bezstarostný život a když se
podívám na nějaké svoje duchovní zrození, tak musím říct, přátelé, že já jsem se narodil v TOSu. V továrně obráběcích strojů jsem se duchovně narodil. I když jsem tam po vyučení přišel, tak nás tam šoupli, já jsem přišel na elektroúdržbu a mezi ti starý chlapi, že nás tam tak nějak jako, jo, ty tak jenom zamručeli, jo, a tam třepali, že mladí nováčci. No, takže to byl takový nástup tam. No, ale najednou tam přišel jako mladý kluk, který byl jenom o něco starší než my, asi o 2, o 3 roky. A ten prostě tak nějak nás přivítal, podal nám ruku, jo, a ujal se nás, ukázal nám, co tam všechno je. Byl takovej, že se s náma povídal, jmenoval se Pavel, někteří ho možná znáte, byl to Pavel Roman. A on byl velice komunikativní a v té době se zajímal i o Bibli, což já jsem ale vůbec nevěděl. My jsme spolu chodili na opravy a povídali jsme si. Já jsem se trošku zajímal už tehdy o zdravou výživu přes ten sport a on jakože taky, takže jsme si jako míchali vločky třeba v přesní dávce a mysleli jsme si, jak nejíme zdravě a tak jako. No a Pavel se zajímal o spoustu věcí a uměl o nich docela poutavě vyprávět a jedna z těch věcí, o kterou on se zajímal, byly takový různý záhady a zajímavosti, Bermudský trojúhelník, pyramidy a tak. Mě to hrozně zaujalo, protože já jsem vyrostl s takovým tím pocitem, že nejsou žádné záhady, že všechno bylo vysvětleno, že věda už dneska už milimetří chybí, ale jinak všechno je nám jasné. Jo, takže mě to zaujalo, že existují věci, které úplně třeba jasný nejsou. Jo. On mluvil třeba i o levitaci a takových různých věcech. A jak on mluvil o těch záhadách a tak já jsem si vzpomněl, že jsem kdysi zažil zvláštní věc. Já to nechci podrobně popisovat, ale prostě se to semlelo nějak mezi klukama, jeden kámoš prostě přišel, že hoši, musím vám něco ukázat a prostě bác, vyvolávali jsme duchy. Měli jsme na to nějaký stoleček a kladli jsme otázky, ono nám to nějak klepalo a tak dál. A překvapivě, já jsem byl jeden z těch lidí, kteří si měl něco myslet, třeba nějaké číslo nebo něco a ono to odpovědělo prostě přesně. Jo. A já jsem měl takový nějaký zážitek, že něco tady z toho, jak si fungovalo, a tak jsem to tomu Pavlovi Romanovi prostě říkal, víš, a on se zarazil a říká, víš, jako tohle existuje, já vím, že tohle existuje, jo. Ale to je nebezpečný, to jsou prostě špatné věci. A on tenkrát pronesl takovou větičku, říkal, víš, ale já znám jednu sílu, jednu moc, která je silnější než to všechno. A nic dál neříkal, jo. Jenomže ve mně to zahlodalo a já jsem si říkal, ty brďo, co to může být, nějaká taková jako síla, říkal. A bez té svojí naivitě jsem si říkal, třeba by se to dalo použít při tom lezení po skalách, nebo něco jako, co to asi může být. No, prostě já nevím proč, ve mně to vzbudilo strašnou zvědavost, co to je. A já jsem jezdil do práce a každý den jsem na něm žadonil, jako aby mi vyprávěl prostě víc a víc. A on se nějak zdráhal mi to prostě říct, jako co to je ta síla, která je prostě silnější. Já jsem si představoval, to bude pecka, to bude něco úžasného, nějaká nadpřirozená síla, jo. No a vzpomínám si to, že jednoho dne se přece jenom odhodlal mi to říct. My jsme se takhle vraceli z nějaké opravy a už jsme se blížili k těm velkým železným vratům od té naší dílny. A teď on říká, víš, ta síla, to je síla modlitby. A já věřím v Boha a že Bůh je mocnější než všechny tady ty síly.
pro mě to byl šok. Nebyl to pro mě jenom šok a já nevím proč. Já jsem byl tak strašně zklamaný z téhleté odpovědi, protože já jsem byl natěšený na něco velkého a za prvé taková blbost s prominutím. A za druhé, on když to řekl, tak do mě to úplně narazilo a mě z toho bylo úplně fyzicky špatně. Já si myslím, že se na místě jako skoro pozvracím. Jo. Což je zvláštní tady ta reakce. A když jsme přišli na tu dílnu, tak já jsem se nemohl z toho jako chvíli zpamatovat. Protože to zasáhlo takový moje paradigma, protože já jsem si myslel, že v tehdejší teda době, to bylo v době ještě komunismu, jo, že věřící lidi jsou jenom lidi, kteří to nemají v hlavě v pořádku, anebo starý babičky. A najednou tady byl rozumnej, mladý, inteligentní, fajn kluk a on mi řekne, že věří v Boha. Jo. Já jsem se vydýchával, já si říkám, to není možné. To není možné, já mu musím pomoct. Ten člověk prostě evidentně potřeboval jako zachránit. Jo. A já jsem nevěděl co, ale tak jsem na něho udeřil a prostě vypálil jsem na něho všechny ty nezvratné argumenty, které jsem ze školy měl, jo, jak ta církev byla prostě strašná, jenom zneužívání lidí, jenom peníze stahali z lidí a zabíjeli, kde si, co si, jak věda dokázala, že jsme se vyvinuli, jo, že to všechno jsou pohádky a tak dál. Všechno jsem to do něho prostě pálil a myslel jsem si, že jako na to nemůže mít jako odpověď, že to jsou prostě fakta vědecká, jako jo. On to v klidu tak jako vyslechl a tak vždycky do toho něco řekl, no víš, ale tady, jo, a začal mi říkat, no a tak začaly naše debaty tady na to téma. A abych ten příběh tady ten zkrátil, po několika týdnech já jsem začal zjišťovat, že on má taky nějaké svoje důvody. A že ty důvody měly taky svoji logiku. A poprvé v životě jsem se odvážil se podívat na ty věci, na přírodu kolem sebe prostě trošku jinak. A najednou jsem zjistil, že to, o čem já byl přesvědčený, že mám dokázaný, že to je betonový, že to je taky jenom víra. My jsme si nedokázali vzájemně v podstatě dokázat definitivně jakoby nic, ale já jsem najednou strašně znejistil. Já jsem si do té doby myslel, že vím, jak to je. A najednou jsem zjistil, že ono existuje nějaká úplně jiná možnost. A já jsem zjistil, že já vlastně nevím, co je pravda. A tím, že jsem se otevřel i tomu podívat se na ty věci jako z druhé strany, tak najednou jsem začal tu přírodu vnímat úplně jinak. Prostě začal jsem si uvědomovat, že je to zvláštní, aby to bylo jenom náhoda. A Pavel mi říkal takový normální věci, jo, že jako žádný obraz se nenamaluje sám. Žádný dům se nepostaví sám. Když se člověk upřímně zamyslí, tak i Pavel v Římanům píše, že lidem to, co se může poznat o Bohu, je jim známo. Když lidé se dívají na Boží stvoření a přemýšlejí o něm, tak tam je vidět ta neviditelná Boží moc a oni jsou bez výmluvy. A já jsem to prostě začal tak nějak vnímat. A my jsme se trošku samozřejmě dostali i k Biblii a já jsem měl takový nějaký pocit, že to je nějaká stará taková knížka, představil jsem si ji hrozně velikou, že je taková kniha Mouder, jo. A jednoho dne Pavel mi přinesl takovou malinkou knížečku, jo. A to byl nový zákon, tam bylo napsané, já jsem nevěděl, že to je Bible, jo.
A tak já jsem to začal číst. Jo, já jsem potom taky za ním přišel, jako jestli by mi tu Bibli půjčil, on říká, no však to je Bible, to je část jako Bible. Jo. No a musím říct, že Bible mě jako na poprvé strašně zklamala, protože já jsem čekal knihu Mouder a místo toho jsem tam četl nějaký příběh o Ježíši a teď samozřejmě tam ty zázraky, tak tomu jsem nevěřil a tak. Ale nicméně jsem zjistil, že ta knížka je divná. Protože já jsem se s ní pořád musel vnitřně hádat. Jo, on tam Ježíš něco řekl a sem tam se mi to líbilo. Třeba mně se strašně líbilo, jak Ježíš říká, asi trošku flegmatik, jo, a Ježíš říká, nedělejte si starost o zítřejší den. Jo, říká, to je krása, jo. Ale když tam bylo napsané, ale já vám říkám, když už pohlédnete na ženu jenom chtivě, tak už jste slícili, tak jsem říkal, no tak to přehání, to jako je moc. Jo, to. A pak samozřejmě takový ty věci, nicméně jako překvapilo mě i to, já jsem si vůbec nedokázal představit, kdo to vlastně je Ježíš Kristus. Jo? Já si představte si, že já do té doby pro mě Ježíš Kristus to byl jenom člověk, který já jsem znal z těch kolet. Jo? Ježíšku, pánáčku, já tě budu kolébat. A najednou já jsem četl o životě normálního, jako normál, on byl zvláštní, ale byl to prostě chlap. Jo? A z těch příběhů vyznívalo, že on byl rizí, že on byl opravdový. A prostě byly to skutečný příběhy a poprvé v životě jsem ho začal vnímat jako nějakou takovou osobnost. A jedinou věc jsem z toho pochopil, jo, že jemu opravdu šlo o dobro člověka. Jo, že kdyby jsme vzali jenom některé základní jeho myšlenky vážně, tak by se nám spolu žilo líp. Jo. Jenom to, když on říká, jak chcete, aby lidé jednali s vámi, tak jednejte vy s nimi. Jo. Jenom tohle, kdyby si každý vzal k srdci, tak ten svět vypadá jinak. A já jsem nějak tak matně pochopil, že mu šlo o naše dobro. My jsme se taky v TOSu samozřejmě, to nemůžu zapomenout, nebyl to jenom Pavel, a já jsem brzo zjistil, že tam je ještě jeden člověk, takový starší pán pro mě v té době, Robert se jmenoval, který jmenoval a jmenuje. A ten taky jako tam o tom Pánu Bohu prostě vyprávěl a my jsme se s Pavlem u něho vždycky zastavili a vedli jsme takový ty rozhovory. A Robert byl a je takový člověk, který o těch věcech vždycky mluvil vážně. Jo. A já musím říct, že z každého toho rozhovoru já jsem odcházel naplněný něčím, nad čím jsem musel prostě přemýšlet. My jsme s Pavlem se tenkrát rozhodli, že vyrazíme někde na hory a on říká, víš, já mám na Slovensku známýho, nás tam nechá přespat, tak prostě pojedeme na Roháče, do Nízkých Tater. Tak říkám, fajn, super, ještě jsme se domluvili s mojí sestřenicí a ta vzala svoji kamarádku, takže jsme tak ještě jeli s holkama, to bude parádní výlet, a pak on tak jako mi říká, no a víš, ten známý, on je kazatel. Že ve mně hrklo, říkám, ty brďo, kazatel, co to bude? Já jsem si představoval, že tam bude mít nějakou kadidelnici, nějakého kříže, že tam bude klanět jako před tím kříže. Já jsem říkal, to je hrozné. A teď prostě bylo strašně blbé říct Pavlovi teda, že nepojedu, jako jo, tak. Ale fakt jsem se bál a teď jsem se ještě bál, že ten člověk nás bude nějak se snažit přesvědčovat nebo něco. Jo. Chápejte, přes všechny tyhle ty myšlenky, já jsem v žádném případě se nechtěl stát věřícím člověkem. Jo. Jsem se toho bál. A říkám, no nic, ale tak tam přespíme, ráno vypadneme, večer se vrátíme, tak moc se s něma ani nedostaneme do kontaktu. No, ale musím říct, že to setkání s touhletou rodinou bylo pro mě dalším šokem, tentokrát jako velice příjemným, protože když jsme teda šli k tomu domu,
tak než se otevřely dveře, tak mě bušilo srdce tak, že mi musela košile jako poskakovat, jo, protože fakt jsem měl trému z toho, co to bude. Jo. Vím, že se otevřely dveře, usměvaví jako mladí lidi, děcka vyběhly, to byla rodina, oni měli 5 dětí, jo, ti nejstarší byli jenom trochu mladší než my a hned nás vzali dovnitř, prostě ta atmosféra od prvního okamžiku, my jsme tam prostě byli jako ve vlastní rodině. Jo. A já jsem jenom seděl a prostě koukal. Jo. A já jsem něco takového v životě neviděl. Já jsem vyrostl v rodině, kdy můj taťka chodil do hospody denně, téměř. A byl opilej denně, téměř. Naši rodičové se hádali denně, téměř, a někdy se i bili. A my jako děcka jsme je odtrhávali. A samozřejmě měli jsme i jako hezký věci, jezdili jsme na dovolenou nebo tak, ale jako harmonie nějaká v rodině žel a bylo to smutný, kolikrát byly Vánoce nebo Mikuláš a jsme dostali nějaký dárek a mamka seděla a brečela, protože taťka nebyl doma, byl v hospodě a jsme si hráli s nějakým vláčkem a ona prostě plakala, protože to bylo. I takový smutné věci byly. No ale když jsem teď viděl vlastně, jak se spolu lidi dokážou žít v téhleté velké rodině, tak víte, nikdo není dokonalej, všude jsou nějaké chyby. Ale prostě ti lidi se měli rádi, žili spolu tak, jak já jsem to v životě nezažil a já jsem přirozeně cítil, že mají rádi i nás. Jo. A tenkrát to na mě strašně dýchlo. Jmenovali se Kernovi, možná, že někdo je znáte. A ten Boďa, ten kazatel, jeden večer jsme si povídali a on mi prostě jenom vyprávěl svůj příběh. Jak jemu se stalo, že uvěřil. On taky byl prostě komunista, jeho otec byl vysoký funkcionář a tak dál, ateista. Jo. Čili silný příběh, opravdu Bůh zasáhl jako do jeho života a někde možná najdete to jejich svědectví, stojí to za to, poslechněte si to. I jeho ženy, která byla velice proti němu, která chtěla spáchat sebevraždu kvůli tomu, že on uvěřil. Jo, a on mi ten příběh vyprávěl a nakonec mi jenom řekl, víš, Peťo, tohle jsem zažil já, jo, a ty si klidně můžeš myslet, že třeba jsem si to všechno vymyslel, nebo, ale když ty sám v životě někdy něco s Bohem prožiješ, tak to je něco, co ti prostě nikdo nevezme. Jo. A já tam nevím, jak se to ve mně vzalo, já tam jsem prostě normálně najednou jako uvěřil tomu, že jestli ten Bůh existuje, tak mi to nějakým způsobem dá znát. Jo. Mě to setkání naplnilo strašnou radostí a takovým prostě pokojem a odjížděl jsem s tou důvěrou, že jestli ten Bůh je, takže se mi nějakým způsobem dá poznat. Stala se taky další věc, jak jsem četl ten nový zákon, tak mě to nikdo neučil, nikdo mi to neříkal, ale já jsem se spontánně začal modlit. Nebo já jsem nevěděl, jestli to je modlit se nebo nejsem. Já jsem s tím Bohem začal prostě mluvit. Jo. Z začátku to bylo tak, asi tak jenom já jsem říkal, Pane Bože, já nevím, jako jestli seš nebo nejseš, ale jako jestli seš, tak to musíš dát nějak prostě poznat, jo, ale začal jsem se modlit a taky jsem potom začal vlastně i tak nějak to moje přesvědčení se upevňovalo, že by ten Pán Bůh jako mohl existovat. No a když jsme se vrátili z toho Slovenska, tak nastala zvláštní situace, protože přišla pracovní sobota. Pracovní sobota, já jsem vůbec nevěděl, která by je nic, nicméně Pavel Román nebyl v práci. Byla pracovní sobota, no a jak jsme tam seděli, tak na té dílně,
tak najednou ti spolupracovníci, nás tam bylo tak možná 8 lidí, tak začali mluvit o Pavlovi Romanovi. Jako že ho repáč a ti lidi sfanatizovali, jak je to blázen, jo, a jaký to sekta a náboženství a to všechno a začali ho tam tak teďka pomlouvat a teď, abyste, možná to teďka nevypadá, já jsem býval hrozně nesmělý člověk. Já jsem se bával jako promluvit, jo, takže oni mě znali jako tichého v koutku. Ale když oni takhle mluvili, tak dokážete si představit, že po té, co já jsem jako na vlastní kůži zažil, tak ve mně to úplně bouřilo. A já prostě najednou, nevím, kde se to ve mně vzalo, já jsem prostě vyskočil a říkám, ale to vůbec není pravda, co tady říkáte, jo, to tak vůbec není, jo, Pán Bůh chce jenom dobro pro člověka. A jak jsem neuměl mluvit, tak já jsem najednou začal vyprávět, jo, oni prostě sedli, jo, a poslouchali. Teďka na tu dílnu přicházeli další lidi, jo, a jak slyšeli, o čem se povídá, tak se prostě zastavovali. Já, nemluvící, jsem celý dopoledne mluvil, jo, a skončilo to tím, že oni říkali, no, tak to je zajímavé, jako to jsme ještě neslyšeli. Jo. A já jsem pak vyšel z té dílny ven a vůbec jsem nechápal, co se to jako se mnou děje. Zavřel jsem dveře za sebou a najednou, jak když vypne. Všechny ty myšlenky byly pryč. Teďka, kdyby se mě někdo na něco zeptal na Pána Boha, tak já bych se roztřepal a nebyl bych schopný říct nic. Jo. A já jsem šel a vůbec jsem nechápal, jako, co se to děje. Jo. A najednou mě naplnila neuvěřitelná prostě radost. A já jsem nevěděl prostě proč. Lidi, já jsem stál mezi železnýma odlítkama, tam byly špóny pod jakousi jeřábovou dráhou, počasí bylo takový podobný jako dneska zatažený, jo. A já jsem měl takovou radost v sobě, jsem vůbec nechápal co. A najednou prostě jsem to pochopil. Já jsem si uvědomil, že ty myšlenky, které jsem říkal, že to vůbec nebylo ode mě, že mi to dal Bůh. Že já jsem se Boha zastal a on se zastal mě v té chvíli. Pro mě to bylo strašně silné potvrzení té jeho přítomnosti, že on opravdu existuje. A tak jsem byl prostě radostný nějakou dobu, že jo, jsem se z toho radoval. No, ale tak jak to tak z začátku bývá, po chvíli přišly zase prostě pochybnosti. Jo. A já jsem teda měl jako velký problém, že jsem se začal trápit tím, proč vlastně vůbec existuje zlo, když ten Pán Bůh je tak dobrý a když nás tak miluje. Já nechci ty příběhy natahovat a když budete chtít, tak já jsem to kdysi i sepsal, můžu vám to potom tady nechat, ale já jsem do té doby četl jenom Nový zákon a jak jsme byli na tom Slovensku, tak já jsem tomu Boďovi říkal, že si chci přečíst jako i ten Starý zákon a on mi říká, no to je takový trošku těžší, ale víš, je taková dobrá knížka, která ti pomůže a poradil mi, ať si k tomu čtu knihu Patriarchové a proroci. Já jsem si ji tenkrát půjčil a dokonce si pamatuju od Džubákových. Jo. Ale prostě jeden den to na mě tak strašně dolehlo, proč to zlo je. A trápilo mě, že to nejsem schopný dát dohromady. Že prostě vůbec tak se nad tím trápil, že jsem z práce, z toho TOSu jako vyšel ven a namísto na autobus jsem šel prostě pěšky do Týna, jak jsem šel prostě škrabalkou a tam, tak jsem nad tím prostě přemýšlel a nakonec jsem prostě rezignoval. Jo. Já jsem přišel do bodu, kdy jsem si řekl, tak tohleto já jako nejsem schopný jako pochopit, jako, a to je konec. Jo. To mě úplně tak jako zmalomyslnilo. A najednou prostě takový cvak v té hlavě. Jo. No ale teď přece jako Pán Bůh musí vědět, jako, jak to je. Jo. A v té chvíli jsem si říkal, Pane Bože, jak ty tomu přece rozumíš, mi musíš to nějak objasnit, jo?
A v té chvíli jakoby mi spadl kámen ze srdce a říkám si, a kdyby to mělo trvat třeba 15 let, já věřím, že ty prostě mi to nějakým způsobem dáš poznat. Nevím, proč jsem říkal 15 let. Jo. Každopádně ten den se stalo, že jsem přišel domů, něco jsem tam podělal a si říkám, co budu dělat, no tak mohl bych si přečíst něco z té knížky, ty patriarchové a proroci. Jo. Já jsem tam měl načtený jenom nějaký úvodní slovo nebo něco, otočím na tu první kapitolu a teď, proč Bůh připustil hřích? Nejenom, že tam bylo téma, který mě zajímalo, jo, ale já jsem tu kapitolu začal číst a já jsem tu kapitolu nečetl. Ten děj prostě úplně živě probíhal před mýma očima. Mě to tak zasáhlo, co jsem tam četl, a zas, abych to neprodlužoval, já jsem prostě v tom našel odpověď. Jako. Ta odpověď byla taková, že to bylo, jak když dva úlomky dáte k sobě. Ty otázky, které jsem si kladl cestou domů, tak tam byly zodpovězeny takovým způsobem, to se nedá říct, že byly zodpovězeny. Já když jsem to četl, tak tam se popisovalo vlastně, jak vzniklo zlo v tom prvním andělovi, jako v nebi. Jo. A já když jsem to četl, tak já jsem prostě najednou viděl, že ty pohnutky, které on v sobě měl, že je mám já v sobě. Ten zážitek byl tak silný, že já jsem tam četl o tom ďáblovi. A já jsem cítil, že ten ďábel sedí přímo ve mně. A sedí tam tak pevně, že se skoro dalo říct, že já jsem on. Jo. A uvědomil jsem si, že ten boj je, ale prostě byla to zase boží odpověď na moji modlitbu. Jo. A zase jsem se radoval. A zase po nějakým týdnu přišla zase nějaký problém a zase pochybnost. A zase jsem se modlil a zase přišla odpověď. A když se tohleto opakovalo asi 5krát po sobě, tak já jsem už odmítlal věřit tomu, že je to jenom náhoda. A prostě jsem uvěřil. Začal jsem tenkrát chodit vlastně do sboru, na mládeže, do Lipníka, do Přerova. A samozřejmě, že ten Kristův život mě naplňoval takovou touhou žít prostě správně, žít jako on. A prostě jsem se toho tak nějak chopil, dal jsem stranou věci, které jsem chápal, že jsou prostě špatný. Ale objevil se ještě mnohem větší problém, než jsem čekal. Takový jako přestat mluvit prostě a plivat na zem a takové různé věci, co jsem dělal, jo. To se lehko dalo stranou, jenomže já jsem najednou zjistil, že jsou věci v mém životě, které dělat nechci. A ty věci najednou přišly a udělali si se mnou to, co oni chtěli. A já jsem tomu nedokázal odolat. A já jsem najednou zjistil, že mně se to všechno strašně líbí. Že to křesťanství, to náboženství je krásná věc. Ale já ho nedokážu žít. A jak to tak v životě bývá, tak se vykrystalizoval určitý, já tomu říkám, reprezentativní hřích, který mě dostával znovu a znovu. A já jsem byl tenkrát mladý člověk. Nechci přesně popisovat, co to bylo, souviselo to nějakým způsobem s mojí tělesností, byla to věc, za kterou jsem se prostě hrozně styděl a byla to věc, kterou jsem nechtěl dělat, ale která, když přišla, tak jsem ji znovu a znovu dělal a strašně mě trápilo, že jsem vlastně Boha zklamal. A můj život se stal takovým trošku trápením nad sebou a vzpomínám si, že mě to natolik trápilo, že jsem o tom, ač nesmělý, se bavil s Michalem Laťákem a s klukama v Přerově ve sboru a
Vzpomínám si, že tenkrát v podstatě jsem nedostal odpověď, ale vzpomínám si, že Standa Zdařil řekl takovou větu, že to je problém, který se dá vyřešit jedině skrze Krista. Jo. Nečekejte, že tohle to pro mě byla odpověď. Ta větička utkvěla v mé mysli a ta větička mě hrozně naštvala, protože já jsem absolutně nechápal, co to znamená. Ale furt mi to znělo v hlavě. Tohle se dá vyřešit jedině skrze Krista. Jeden den v práci jsem byl z toho úplně vyřízený, sám nad sebou. A víte, jak to je, když máte takový černý myšlenky, tak všechno vám padá z ruky, nic se vám nedaří, co uděláte, to je prostě špatně. A já jsem z té práce prostě sednul na kolo, jsem jezdil na kole vlastně do práce a jel jsem zase tím lesíkem kolem prostě Bečvy a už jsem měl tu zkušenost, že někdy z Bible prostě si člověk jako otevřel a něco k němu promluvilo a prostě to nějak povzbudilo, tak jsem si říkal, a teď ve mně znělo v hlavě, skrze Krista. Já jsem říkal, ale jak skrze Krista? Co pak mi to nějak může pomoct? Já to vím, že tam před těma 2000 lety prostě za mě zemřel, ale jak mi to teďka může pomoct, nebo co to pro mě znamená, já jsem to nevěděl. A říkám si, tak jsem přijel na takový místo, pustil jsem kolo do trávy a říkám si, tak si aspoň přečtu něco z Bible třeba, jo. Jsem si četl dokonce i ten příběh o tom ukřižování a prostě nic. A Bible byla tentokrát prostě hluchá, jenom jak kdyby po písmenách a prostě nic mi to nedávalo. Říkal, ani ta Bible už mi nepomohla. A v té chvíli jsem opravdu to prožíval, že to je můj konec. Jo. Protože to, čemu jsem do té doby věřil, to už nebyla pravda. A to, čemu jsem teď věřil, tak bylo nepoužitelné, protože to nefungovalo v mém životě. A já jsem prostě fakt téměř vysílením padnul na kolena s tím, že se budu modlit, ale já když jsem se chtěl modlit, tak na mě dosedla taková tíseň a temnota, že jsem měl normálně pocit, že jsem fakt v úplným temnu a že padám do nějaké propasti. Já jsem normálně měl pocit, že spadám a že mě někdo zasypává prostě kamení. No ale takže v zoufalství jsem se nějak prostě modlil, spíš to byly asi nějaký takový vzliky nebo něco. A prostě během tady té modlitby se najednou stala zvláštní věc, která se odehrála během krátké chvilky. Já, jak jsem se takhle najednou modlil, tak najednou prostě v té mysli mi přišla do mysli nějaká myšlenka a ona se tak pořád jako vracela, až najednou se vrátila tak silně, že jak jsem klečel, měl jsem zavřený oči, tak já jsem to úplně viděl. A já jsem viděl sám sebe. Viděl jsem sám sebe v tom svým zoufalství. Viděl jsem, jak klečím, jak se trápím prostě nad sebou. A zvláštní věc byla, že já jsem měl na sobě takový nějaký roucho, nějaký takový plášť. A ten plášť byl prostě špinavý, jo. Měl na sobě skvrny. A já jsem se za to strašně styděl. Že za tu špínu, co tam vlastně byla. A já v té chvíli, já jsem si nepřál, aby to někdo věděl, co já dělám a jako co jsem zač. A najednou jsem měl pocit, že to všichni prostě vidí. A tak moje první reakce byla, že to prostě očistím. Jo? Když vidíte nějakou špínu na sobě, tak prostě opucovat. Jo? Jenže jak jsem klečel, tak v tom, co jsem jakoby viděl s těma zavřenýma očima a i fyzicky jsem prožíval, že najednou já jsem měl ruce, zvláštní modlitba, já jsem se modlil s rukama takhle před sebou, ne spojenýma, jo. A já jsem s něma nemohl pohnout. Oni byli prostě, jak kdyby nebyli moje, jak kdyby byli z betonu, jak kdyby byl v nějaké svěrací kazajce, jo. Ale já jsem to chtěl prostě očistit a já jsem zjistil, že se nemůžu pohnout. A v té chvíli jsem už si uvědomil, že to je definitivní konec.
že absolutně nejsem schopný pro sebe nic udělat. Jenže já jsem takhle Já v podstatě jsem byl tak, že pro mě bylo lepší zemřít, než žít takovej život. A ten okamžik opravdu mi připadal jako smrt, ale najednou jsem si uvědomil, že zezadu ke mně někdo přichází. A já jsem nějakým způsobem se vnímal, že je to Ježíš a viděl jsem, že on měl na sobě úplně stejný plášť jako já. A on potichu, beze slova, zezadu ke mně přišel, rozepnul velký knoflík, kterým byl ten plášť na mě a sundal ho ze mě. Najednou já koukám, on si sundal ten svůj plášť, který jediný rozdíl byl v tom, že ten jeho byl naprosto čistý. Dal ho na mě a najednou se ten obraz změnil. Já jsem uviděl Krista před sebou a on byl v davu lidí a on měl na sobě oblíknutý ten můj plášť. A ti lidi na něho řvali, to se nedá popsat. Oni by ho roztrhali na kusy a řvali ho na něho. Za tu špínu, co máš na sobě, musí zemřít. Já v té chvíli jsem chtěl vykřiknout, prostě nechte ho, to jsem udělal já, on za to nemůže. A nebyl jsem schopný říct ani slovo. A jak jsem tam tak klečel na kraji louky, tak takhle napravo najednou jsem uviděl Krista, jak visí na tom kříži. A on tam byl na tom kříži ukřižovaný v tom mým špinavým rouchu. A já jsem v té chvíli si říkal, proč to udělal? Proč to udělal? Já jsem prostě věděl, že tam jsem měl být já a ne on. A najednou jsem si uvědomil, že vlastně on mi dal svůj život. A tehdy jsem vlastně viděl, že já jsem nechápal, proč to udělal, protože na mě nic dobrýho nebylo a prostě jsem viděl tu jeho obrovskou lásku, to byl jediný důvod, proč to udělal. Já jsem pochopil, že ta moje snaha žít dobrý život byla jenom snaha pucovat tu špínu. Ale když jste špinaví a snažíte sami sebe očistit, tak to jenom rozmazáváte. A já jsem tehdy pochopil, že já jsem si myslel, že Bůh mě nemůže přijmout, protože jsem takhle špatnej. Jo. A to mě trápilo, ale tenkrát jsem pochopil, že já k Bohu musím přijít takovejhle, jaký jsem. A nechat to na něm. Já jsem vstal od té modlitby a ten svět byl celý úplně jiný. Je normální, že zpívají ptáci a že svítí slunce, ale ta příroda byla, já to nemůžu popsat, byla živá. Ona zpívala a prostě to úplně dýchalo tím božím životem. Jo? Já jak nespívám, tak jsem si skládal v srdci žalmy a prostě zase mě to naplnilo obrovskou radostí. A musím říct, že do dneška se učím tu zkušenost chápat. A do dneška se učím to, těch příběhů by se dalo vyprávět ještě spoustu, ale musím říct, že jsem pochopil, že já sám jsem a navždycky zůstanu jenom slabý, hříšnej člověk. Kdykoliv jsem se pokoušel sám žít pro Boha, tak to ztroskotalo. Jediné, co vím, že on je silnější než já, on je silnější než můj hřích, on je silnější než ďábel.
A pokud se vírou držím jeho, pak je to on, kdo vítězí. A kdykoliv se ho držet přestanu, tak padám. A ten můj život to potvrzoval a potvrzuje do dneška. Já bych chtěl na závěr jenom říct, a to chci říct, že to je zkušenost, kterou se od té doby učím. A do dneška i z téhleté zkušenosti se učím chápat hloubku a význam toho. Přišly v mém životě i velký pády. Ale chtěl bych dosvědčit, že to bylo způsobeno mnou, že já jsem se přestal Boha držet a chtěl bych dosvědčit, že jeho láska se nikdy nezměnila. On se nikdy nezměnil a on se nikdy nevzdal. On se nevzdal ani ve chvíli, kdy já jsem odešel po 20 letech křesťanského života do světa. Bůh nemiluje proto, že jsme my hodní, dobří, nebo nejsme. Jan říká, kdo nemiluje, nepoznal Boha, protože Bůh je láska. A u něho není proměnění. Jakub říká v 1. kapitole 17. verši, všechno dobré a dokonalé je dar z hůry od Otce světel, u něhož není žádná změna, žádný proměnlivý stín. A já bych chtěl dosvědčit to, co píše Pavel Timoteovi v 2. listě, v 2. kapitole 13. verši. Jsme-li nevěrní, on zůstává věrný. Neboť nemůže zapřít sám sebe. A v Židům Pavel říká, vždyť Bůh řekl, nikdy tě neopustím a nikdy se tě nevzdám. Kdykoliv se obrátíme k Bohu, ať je to v jakékoliv situaci, do které jsme se dostali. Pokud chceme, u Boha vždycky existuje řešení. U Boha neexistuje vlastně beznadějná situace a z toho bodu, na kterém právě teď stojíme, a může to být ne zrovna veselý bod, z tohohle bodu on má řešení. A to bych chtěl dosvědčit a za to chválit Boha. A musím to potvrdit. Bůh nikdy nezklamal důvěru, kterou jsem v něho vložil. Nikdy. A věřím, že tak je to u každého z nás. Že nás Bůh ve skutečnosti nikdy nesklame. Někdy zklame naše falešné naděje, ale to je dobře. Takže kéž i vy, my všichni, znovu a znovu prožíváme tady tu zkušenost a ať je Pán Bůh oslaven. Ať je Bůh pravdomluvný a každý člověk lhář. My jsme mizerní, ale on je úžasný. Amen. Amen.